Praha 1 chce komfort pro všechny své obyvatele. Rozhodla se proto přestěhovat kotviště lodí od ulice Na Kampě. Právě tam totiž hluk a splodiny kotvících lodí jdou přímo do ložnic bytů v přilehlých domech. Tuto situaci jsme se rozhodli řešit tak, že budeme požadovat, aby hlavně město Praha zastoupené technickou správou komunikací zajistilo vyklizení tohoto břehu od všech zařízení, které umožňují přistátí lodí, a samozřejmě i tím znemožníme, aby lodě způsobovaly ty nepříjemné negativní doprovodné jevy. Praha 1 už má vytipované i náhradní místo, kde by mohly lodě kotvit. Nejvhodnější se nám jeví místo severně od Karlova mostu, které je umístěno u vysokého nábřeží, to znamená, je tam už jakási bariéra proti hluku. Na místě jsou teď ale zařízení, která slouží pro opravu Karlova mostu. Lodě tady budou kotvit hned poté, co tyto stroje zmizí. Předpokládá se, že by to mohlo být během května nebo června.